Tu baterku. Kristy, funguje infraotoce? Pičak si krásne vytlustelý. Chod do piči už! Toto je to luxusné bývanie. A žijem si jak na zámku. Ať to trvá viečne. Co? Aj s ním chcem? S kým? Chcem. Aj s ním chcem. Piča to je. Už je ožralý. Ero! A máš to tam! A presne doloží pravidla zabrňalo. Akurát do uše ti oprde. Ajoj. Luxusný bejváček. Nemám kľúčky od auta. To je smrad. Infra zaplé. To je luxusný bejváček toto. To je smrad, ty vole. Pekne je bez tú kamerku, že? Infra je? Akože viem to byť natočiť, či buď na... Fuj, to je smrad, ty vole. To je? To je luxusný bejváček, no táčim, jak si kopal Kristio do prdele, kopal zrovna i prdel. Vidíš to? A jo. Něco tam je. Za 13 je to dobré. Ček si úplně osvítený, jak hovada. Jak mumie. Mumie? Počkej.